Aha, vole, takže jedna sekunda mě zbývala předtím, než jsem to vytáhl. Dobře, vole. Chápu. Položím. Hlavně nepadej ty, si úplný kokot. Držte si koule! Ta muzika mě úplně pobízí k vaření, kámo. Dámy a pánové, příjemný dobrý večírek, zdraví vás Kačírek Petr u dalšího videa. Dneska si držte klobouky a příbory, vole, užičky, užice, kastrolky a hadice, protože dneska Petr míří do lednice a do kuchyně, protože budeme vařit, ty kurvo. Je to tak, dneska si totiž zahrajeme Cooking Simulator. Je to tak. Dámy a pánové, doufám, že se těšíte, poněvadž po minulém videu, co jsem natočil a vydal, si myslím, že jste se moc nenasytili. Co to? Ne! Tak dovolte, aby vám kuchtík Petr dneska něco uvařil. Jdeme na to. Tak, jsme tady. V naší nové práci. Moje vysněná kuchyň. A jenom pro mě. Moc pěkné. Akorát na tady nefunguje jeden větroplach. Co když něco připálím? A ta zeď je taky pěkně zamrdaná. Nebo to je design. No nevím. Když tak se potom zeptám provozního, co má kurva znamenat tady toto? Co? Však je to tady rozbité? Můj první den v práci. Který čurák to tady takto nechal, vole, rozjebané? Můžeš mě to vysvětlit? A kde je nějaké nádobí? Potřebujeme telefon. Na co? Na co, kurva, toto telefonem nespravíš? Tady si neuvaříš ani topinku. Jo, musíme zavolat profesionály. Kudy? Tudy, vole. Haló? Potřebuju to opravit. Velice rychle to potřebuju opravit, protože já potřebuji vařit, kurva. Jo, to bude trvat minutu a půl. A i toto potřebuju opravit, ale. Takže sem zavolejte víc lidí, prosím, pěkně. To se jako opravuje, já jsem myslel, že sem třeba dojde nějaký mechoš, třeba dveřama nebo aspoň oknem. A to se opravuje takto imaginárně. No tak dobře, já si počkám. Ale hlavní je, že tady máme šipky. A funkční. Hlavní je, že tady frčí u šipkandy. Ale šporák zachcaný, vole, odhoven. Get to market arena. Zásoby jsou vykurvené, vyprodané, z čeho mám vařit? Ze svojich hoven? Potřebujeme nějaké to je strašně rychle, to nestíhám číst, ještě nemám ani anglicky, píčo. Intershop VF. Co to je za kurvu? To je všechno, co jsem měl koupit? Jedenkrát blender, však už jsem ho koupil! Nekoupil? A jo, už máme blender. Nádherný blender, už jsme v mínusu 250 centů nebo čeho. Put it down. Čím se to pouští? Čím se ta sračka pouští na zem, kurva? Já jsem to nechtěl zaprudit, nemám ještě co mixovat. Tak, ježišmarie, to tam zapadlo! Koupíme Big Pot. Odložím. Nechtěl jsem dva, no tak máme dva, když se jeden rozbije. Toto polož sem! Tak. Cutting board. Ano, to je deska, na ten se bude krájet. Tady máme. Vysvětli mě, co to je toto za kuchyň? Co to je za kvartýr, když tady máš všechno kupovat svoje? To už teď mělo být dávno vybavené. Já si budu stěžovat. Pánevní dno. Tady budeš. A ještě spatula, něco je špachtla nějaká. Na Maltu. Zedníkom. Salzburg koupím, to je, vole, levné, to není toto problém. No zase mě to zapadlo tam už to nezvihnu. Když tak koupíme nové, kdyby to jsme potřebovali. Černý pepř. Black pepper. Sunflower oil. Slunečnic. Kurva. Nevadí. To se používá i tak. Tak, máme tady první dvě objednávky. Baked trout a salmon steak. Náhodou se mi tady jeden baked trout povaluje po zemi. Položím zde. Co dále potřebujeme? Černý pepř, dill triet a tymián. Kde mám černý pepr? Tady je černý Petr. Prosím, pěkně. Kolik? 5 gramů. Není problém. 5 gramů by tam bylo. Odložíme. Tymián! 5 gramů, pičo. Zapadni do kurev. A co teď? Ne? Málo? Chceš víc? Jsem se netrefil asi.
Tak tady máš dvojitou porci, píčo. Nazdar. Put trout on bake tray. Co je bake tray? To je toto, ne? Jo, bake tray. Položíme opatrně. A nemám to ani krájet, nebo to už je nakrájené, ta kurva jedna rybí. Vypadá to, že to je nakrájené. Švihnu to sem. Put in to upper oven. Co je upper oven? No toto je upper oven. Máš říct hnedka, vole. Pojď, rybano. Zalez tam, kurva. Ježišmarně se to vyklopilo celé s tím tymiánem do piče. Děláš si ze mě prdel? Zapadni tam a běž se vařit. A i s tímto! Tak. Stačí? Je tam. Akorát mimo. A co teď? A toto mám zapnout. Jako oboje dvoje, na co vole oboje dvoje, na co jako pojede tady ta horní kurvovina, když se to vole vaří tady důle. Buj jeden lemon, lemon tady máme, ten už jsem viděl, vole. Put lemon on cutting board. Na kolik kůzku? Na 4 kůzky? Tak pojď. Jeden kůsek, druhý, třetí. Už je to, že? To stačí takto. Takto to stačí. Tak to stačí. Mám ještě dělat to druhé jídlo, já to nestíhám, kurva, co tady připálí. Už tady valí oheň, už tady valí oheň dávno. To už tady valí bez tak odčerajšku, pičo. To bude účet za plyn, vole, to bude za plynovku peněz. No to je jedno, vole, já jsem tady jenom na výpomoc. Myslíš, že už to je? Já si myslím, že oh, už se to škvračí. Na to asi nemůžu šahat, vole, takovýma rukama, nebo můžu. To pálí jak piča, na to žád nebudu. Ale vole, máte tady nějakou chňapku. No tady máte hlavně, že tady máte tomáty. Ale chňapku nemáte, tak čím to mám vydělat? Šulinem? Už? To vychladlo? Kurva, pálí! Pálí! Do piče! Zaď to, pálí to! Už to nepálí. Pálí. To nevadí, dámy a paní, to nevadí. To tady hodím k zemi všecko pěkně. A... Ne, furt to nemůžu polét, vole, tady tím citrónem. Moc to pálí, nemůžu na to šahat. Já tady budu takto s tím, vole, ovývat, třeba se to, vole, trošku uklidní. Ovívej! Tak, pěkně ovíváme. Ovíváme opravdu tak, zleva, zprava. Ovívat pěkně. Furt to pálí, kurva, se na to vyseru toto. Počkej, vole, mám nápad. Mám totální nápad. Naber to! To je žebráka. Naber! No, už se mrská, dívej! Nechce se nabrat prostě, tady to je pás vedle pasti, kámo. Oooo! Polož! Tam ho polož! Tak. A ještě není dodělaný. Takže musíme ještě trošku. Dej ho tam. A jedem. Jedeme naplno. Už je to. Aha, vole, takže jedna sekunda mě zbývala předtím, než jsem to vytáhl. Dobře, vole. Chápu. Položím. Hlavně nepadej ty, si úplný kokot. Běh do piče. Polož tam toho zmrda. No. Kurva. No. Tak. Opatrně. Tady je ta sračka, vyklop to tam, kámo, úplně na piču, nevadí, naschledanou. Furt to nemůžu na to šát ruku, to si děláš ze mě prdel, ty vole, co jsou to za kuchaře? Skoro. Session with horse diet, co to je? Horse. Netrup, kurva! Ty debil! Tady máme horse, co to je, vole, nějaká koní přísada? Nějaký horse fuckers, tady máš. Dobré. Hot plate. Beznu. Mám. Spadl! To je neposeda skurvený, on ještě není dodělaný, abych ho tam ještě trošku připékl. No už se mrská zase. Jo, ještě ty 4 lemonky to chce. Uhni! Lemonek číslo 1, lemonek číslo 2, prosím, takhle nádherně naservírované, všechno precizně, na milimetr, stejně,
Rozkrájeno. Mám. Hold plate basic with 3x parsley leaves fresh. Co je, vole, parsley, kurva. Tady mám jenom onion a potato. Tady je parsley leave. Mám. Zakoupeno. Pokládám na plátinko. 3 tam chcete, jo? Jste pěkně rozmazlení, kurva. Go to market arena. A už hotovo. Put this checkout shelf, tady. Tak, podává se. Hotovo. Žer slimáky, zmrde. Tak, taste je na tom velice špatně, ani jedna hvězdička, ani půl hvězdičky. A celkové skóre taky ani jedna hvězdička, ale realization time je dobrý. Počkej, vole. To je úplně něco jiného, já jsem tam dal úplně něco jiného, než jsem měl. Já jsem to pokazil. Já jsem kokot. No toto už jsem tam dal? Tak, reparát! Co teď mám udělat, vole, co to je? Samozřejmě si to vyfotím. Takový, vole, úlovek. Nádhera! Sejvuju, nekomentuji. Hned to vypadá líp, brácho. Moje pochutina. OK, dámy a pánové, to by bylo pro tohle vařící video všechno. Pokud byste chtěli další part, nezbývá nic jiného než dát like a já by sem ještě nějakou tu pochutinku uvařil. Ale už ne žádného skurveného rybáře, protože to nesnáším. Suftem samé kosti, zakočí to v krku a potom zdechneš, udusíš se. Takže fuck off, příště radši dáme nějaký smažák nebo řízek. Já se s vámi loučím, dámy a páni, mějte se nádherně. Dole v popisku vínečko cigánek. Můj Instagram, Facebook, prodej čepic na ranku, triček a všeho možného. Mějte se nádherně a čusky hnusky, čauko.